Tak já si myslím, že rozhodla ta první branka, kterou trefil Janošek fantasticky z těch 25 metrů, což byl asi rozhodující moment celého zápasu, protože si myslím, že do té doby ten zápas byl celkem vyrovnaný. My jsme měli nějaký breakový situace, které jsme bohužel nedohráli, což mě mrzí, a možná kdyby ten výsledek byl pro nás příznivější, tak by to možná dopadlo nějak jinak, ale prostě to tak dopadlo a bylo to tak, že domácí se ujali vedení. Pak podle mě dali branku z takové situace, kterou já nechci moc popisovat, na 2-0. Je pravda, že my tím kontaktovým gólem jsme to zdramatizovali, že těch posledních 10 minut jsme tam měli nějaký závary a možná, kdyby jsme měli trošku štěstí, tak jak třeba Janošek při té střele z 25 metrů, tak jsme možná mohli i vyrovnat, ale bohužel se to nepodařilo a domáci vyhráli 2-1. Pro nás je to samozřejmě výsledek špatný. Víme, že jsme teďka v situaci, která není vůbec dobrá, ale prostě to tak je a bohužel jsme ten zápas prostě nezvládli a domácí ukázali obrovskou sílu v tom, že ještě nevzdávají ty pozice a bojují dál o ligu. Hráčům jsem dostatečně ukazoval prostory, z kterých je zrovna Janošek tady v minulých zápasech byl nebezpečný a který dokáže si z té levé strany naběhnout na pravou a vystřelit z té střední vzdálenosti. To je spíš dotaz potom, proč jsme to nezvládli takticky a pozičně, takže ten moment zrovna na ten jsme se připravovali a on to zvládl skvěle. Zase jako třeba musíme říct, že to byla krásná branka, možná gól měsíce, možná gól roku, nevím, jestli to ještě existuje. Takže z toho pohledu to trefilo úžasně, ale vůbec se k té střele prostě do středu hřiště neměl dostat. To je fakt a realita, o které vy asi mluvíte a to jsme nezvládli. Prostě to tak je, každý bojuje o to, aby se dostal do střední části tabulky, po hlavní části soutěže. Samozřejmě, že pro nás ta situace je hodně složitá i vzhledem k losu, kdy nás teprve teďka čekají vlastně ty mužstva z té horní části tabulky. Prostě my musíme teďka bodovat i s těma mužstvama doma, a jsme v domácím prostředí, kde se nám poslední zápas s Teplicema vydařil. Čeká nás prostě těžká soutěž, těžký závěr a nebude to vůbec jednoduchý. Ale na druhou stranu pak se ještě dají zase to další ta skupina o tu záchranu, takže je to otevřený a budeme bojovat o to, abychom se vyhnuli těm problémům, které by potom mohly nastat. Tak jako každý trenér nebo každý fanoušek Zlína, samozřejmě, že jsme zklamaní z toho, že jsme neuhráli bod a že jsme z těch situací, které se nám potom vytvořily, prostě v té koncovce jsme nedokázali ten balon dotlačit po druhé do brány, takže bohužel. Tak. Zdravotně už v pořádku a bude samozřejmě dostávat teďka prostor a myslím si, že ti hráči, kteří tam přišli v průběhu toho druhého poločasu, nám vlastně i trošku pomohli do toho většího tlaku, který jsme si potom vytvářeli, trošku jsme i přehodili vlastně ten střed pole, kde jsme dali toho tvořivějšího hráče do na post 6, takže Hrubajs potom víc pomáhal třeba v té rozehrávce. Samozřejmě zase to bylo ovlivněno výsledkem, jako je stejně jako my minulý týden doma s Teplicema jsme třeba relativně vypadali, že v závěru Teplice jsou lepší, ale prostě měli jsme výsledek, který nám vyhovoval, a tak to bylo i dneska, že domácí si prostě hájili ten výsledek, který pro ně byl pozitivní a neměli důvod zase jít do nějakého rizika a prostě hráli ze zabezpečené obrany, a tak to prostě ve fotbale chodí.